Logické úkoly souřadnicová a čtvercová síť cvičení 3b. přečteme si zadání na mapce je znázorněna poloha školy číslo 1, poloha kina číslo 2, poloha radnice číslo 3 a poloha hřiště číslo 4. určete, ve kterých čtvercích se jednotlivá místa nacházejí. Takže toto je čtvercová síť a nejdříve se podívám, kde co leží. Poloha školy číslo jedna, tak tady je škola, dvojka je kino, to je tady, trojka radnice, to je tady, hřiště tady. Dobře, tak to jsem si jenom ujasnil umístění, teď si vezmu tušku a budu zapisovat ty čtverce. Tak, ta škola, to byla jednička, takže škola. Jdeme do jedničky. Tady škola nám leží ve sloupci B v řádku 5. Takže škola má souřadnice ve čtvercové síti B 5. Vyměním tušku nebo pastelku a jdu na kino číslo 2. Tady. Takže Kino leží ve sloupci G, řádek 6, takže ke kinu píši G6. Kino najdeme na téhle čtvercové síti v políčku G6. Změním pastelku a jdeme, jdeme, jdeme na radnici. Radnice 3, hledám sloupec E, Řádek 1, čili radnici, najdeme v políčku E1. A hřiště, tak zkuste to rychleji než já, já si hřiště, už to víte? Ano? Ještě chvíli? Výborně. Takže hřiště čtyřka číslo 4, sloupec D, zrovna zapíši řádek 3, hřiště leží v políčku D3. Bezvadný, ještě se podíváme na řešení, jestli to tak je. B5 škola, G6 kino, E1 radnice, D3 hřiště. Vyřešili jsme to správně a mě teďka napadá. Zeptejte se, paní učitelky, paní naučitele, rodičů, kamarádu, jestli by vás náhodou... Nenaučili námořní bitvu, kde byste mohli využít znalost, kterou jste tady získali, a mohli byste používat tu čtvercovou síť k velice zábavné hře. Takže moje nápověda je námořní bitva.